čtyři svíce dělají nebe. Světla všude kolem nás, hvězdy nad námi, hvězdy pod námi, před námi i za námi. Jinak jen tma a úzký chodník vedoucí v kruhu, jako by bylo možné vrátit se zase zpátky na počátek. Ale tady to možné je, protože zde bydlí smrt. A na konci téhle pouti si na tom úplně stejně jako na začátku. Nevybereš si. Čtyři svíce a důmyslná soustava zrcadel rozprostrou světelné body do nekonečných prostor kolem každého návštěvníka. Tisíce světelných bodů, plamínků, svíček je jediné, co je vidět. Jsme v nebi nebo v pekle. Vchází se většinou ve skupinách, jako bychom mohli tím, že jsme blízko svých známých, snadněji unést tu hrůzu. Hloučky se pak většinou rozdělí, rozdrobí o samostatním nesmírném smutku, který na ně sáhne. Benjamin Bless, 3 roky. Jména čte klidný ženský hlas. Esther Dobrovská, 5 let. Jen jméno a věk. Jen do Abramov, 1 rok. Věk, ve kterém zemřeli násilnou smrtí David Buchinger, 5 let, většinou v getu nebo v koncentračním táboře. Ela Abramovič, 8 let. Děti odebrané rodičům. Sara Farkaš, 5 let, kteří je milovali. Chaim Almatan, 2 roky. Jako my milujeme naše děti. Lazar Freud, 5 let. Děti školního i předškolního věku. Sofia Bent, 1 rok, které měli své kamarády. Margit Goldstein, 5 let. I v našich rodinách měli své kamarády. Rosaline Belme, 4 roky, kdybychom tehdy žili. Maria Beck, 10 let. Kdybychom tehdy žili, některé z nich bychom znali osobně. Esther Becker, 14 let. Nemám slzy. Oči už jsou vyschlé. Už nevnímám, protože slyším dobře. S nikým teď nemluvím. Není co dodat. Nikam nejdu. Není důvod, jak dlouho potrvá, než se přečte 1 500 000 jmen dětí, které zemřely za holokaustu. Jak dlouho potrvá, než si uvědomíme, že naše společnost trpí, protože lidé téměř nic nevědí o holokaustu. Jak dlouho potrvá, než pochopíme, že lhostejnost, přehlížení a nedostatek důrazu na tradiční hodnoty vede ke zničení a zničující nenávisti mezi lidmi. Jak dlouho to potrvá? Blahoslavení Saparti, forézní haranti, vagabundi, traumatologičtí James Bondy, obsahy se poskakovali vreckové, toč spoloč černá, vesměs nevěrná, hypochondričtí, melancholici, abstinují.
čtvrtý západ už se brousí, pátý projektuje, zatímco první stářím rezne a druhý protest tajný kuje. Solo nostalgický houslí varšavského geta se probourává do euroamerického svědomí beta, kde dobré úmysly jsou válcovány pragmatickým kýčem, kde nikdo neradí se s Kingem, Gandhim nebo Ničem a 70% evropského obyvatelstva nemůže nikdo obvinit, že nevyrvali z pražců ocelové kolejnice, po kterých doprovoval německý přesný systém velké dřevěné rakve, plné vyzáblých lidí, do továren na pěsi, šílenství, zvrácené přesnosti. Ale oni byli, a my jsme nebyli. Jenom jsme se báli, že oni ani jejich děti už neuvidí východ slunce bez kříží, komínu vysílající k nebi temné koutové signály, rousící každý záchyt naděje, kde popláči už byla jenom nemohoucí křeč. A tak blahoslavení bosí, bez paměti a identity. Blahoslavení, kdož nejsou členové žádné entity. Blahoslavení po hvězdách chodící. Blahoslavení na jejich všem přející, nebo jejich je snění a básnění věčné. Blahoslavení otroci občanských práv a svobod. Blahoslavení, kdož prohráli život svůj jen obod. Blahoslavení, kteří ani neodstartovali svůj životní závod. Blahoslavení, jejich život skládá se jen z náhod. Blahoslavení, jenž nepochopili ani vlastní národ. Jejich je poznání pravdy skutečné. Blahoslavení budete, když se nebudete bát z řady vystoupit a svědčit pravdu. I když pravda nebude v kurzu, i když se vystavíte riziku ztráty vlastního života tím, že pomůžete pronásledovaným, perseukovaným nevinným. Blahoslavení budou běženci, uprchlíci a utečenci, prchající před terorem nenávisti ve vlastních domech. A veškeré naděje na lidskost, důstojnost a hrdost utopí se ve slovech sociální rétoriky, humanitárního pragmatismu a lásky prázdného euroamerického a japonsko-čínského ostrakismu a hedonismu, totiž co je doma, to se počítá. Neboli malou domu přihrajeme spolu. Nikdo už nikomu nic nevyčítá, tak to pořád jde do kola nahoru a dolů, říká se, kdo se bojí o vlastní spíš. A každá charita, benefice nebo tombola ve prospěch méně majetných a chudých, kteří uvěřili, že existuje na zemi spravedlnost, upřímnost, nevinnost, láskavost a vřícnost. A všechny v čestě krásných pastelových barvách, bohatě načančané, řádně ochucené a vyzdobené, nikoliv nevkusně nebo kýčovitě. A co potom následuje? Mocný vítr historie, mocný vítr bouřek, válek, až po lehký válek. Eliáš tu prorokuje, nikdo se před ním neskryje, ani mírný veránek, ani zrádná zmije. Už po celá dlouhá staletí velké mámy učí děti básně a písně z paměti, namísto zápalných pětí za otců a dědů prokletí. Rád bych znal tyhle manty středoevropského
zaklenutí, sebeodříkání sňatků z rozumu i volných, lásek na periferiích i centrech metropolí. Rád bych znal tyhle písně příběhů, jež ožívají v axonometrii národů a dávají nám tušit, jak více jsme si podobní. Proč to musíme být svobody? Zodiak nechrání, avšak dnes už neděsí. Ten otáčí se pořád stejně, jen čekáme rovnoměrně pahorku nestřebané i nevyzářené lásky. Pokládá holosté a jsou na nich oblásky a zvrazky. Tak to lidstvo nikdy nedojde svého cíle. Když jednomu protivné, co druhému příjemné. Zatím s úspěchem to řešíme. Prudkým rozvojem technologií a devalvací mezilidských vztahů. Jak daleko však může zajít ignorace psychitky a vládní podpora hromadných lidských vrahů. Motýl, co mávil křídlem na celém modrým oceánem splínu, zbývá bonus. Blues sama, bez naděje. Hej. Kolibřík opalují si rozeváté voňavé okvětí, nádhernou vanku orchidej. Čestný ženáč, když nerozumí nové ženě své, co bude dnes ona chce, hola, hej. Figurant osudovou černou neděli. Jeden z těch dvou roztomile bezvýznamných rolístů, co v daru hospodě dlouze jen plkali a seděli a smáli se, až nikdo nevěděl proč, chvíle mi šeptá do noci hvězd měsíční melodii, jež zpívá se v jeho rodné Arábii. A pak balí si příslušnou techniku, co má tu Mohamed na triku. Figurant pohnut, svátostní poslání vylévá srdce. Teď mu už nic nebrání. Odchází do města, obléká tuniku, podnímá smrti stroj, bez viny, bez hříchu. A on, jistě svým útokem, poslušen výcviku, vidinou rajských panem, potlačí paniku, až odpálí sám sebe. Co nejvíc bezvědců ztratí svůj život a pichu. Zatímco po velkém třesku hledá skatku do nebe a policie ščítá mrtvé, raněné, chrání a já jsem hrůzou bez sebe. Jen kvíli modlitbu, jako kadiš k Bohu, počátku. Sánku, jaký má tohle smysl, jakou logiku. Dáme si volno, jen tak ze zvyku. Až já půjdu do města, vezmu si kytaru a budu hrát nové písně, pěkně po staru. A nebudem kolem toho dělat příliš pověk. Ať lidí tam je radši míň než víc, aby každý s každým mohl si něco říct. Ať každý pozná, že má druhá na světě. Vždyť co víc si může přát v jedné.